Akce státní bezpečnosti proti těm, kteří nesouhlasili s komunistickým režimem, měly nejrůznější podobu. Od fyzické likvidace přes zastrašování až k teroristickým útokům, které měly ovlivnit veřejné mínění. V České republice podle ustanovení paragrafu 35 písmena C ovšem tyto činy nejsou promlčeny. K jejich znovuotevření, přehodnocení a dalšímu vyšetřování můžete pomoct především vy. Jedním z takových příběhů byla i série podivných výbuchů, která koncem 80. let ohrozila obyvatele tehdejšího Československa. V roce 1986 vybuchla první ze série náloží v Českých Budějovicích před tehdejším muzeem dělnického hnutí. Další v roce 1988 v Pelhřimově před budovou OVKSČ a v únoru 1989 explodovala výbušnina před KVKSČ, tentokrát v Ústí nad Labem. Jen náhodou exploze nevraždily. Tenhle kráter zůstal po středečním výbuchu ve dvoraně Krajského národního výboru v Ústí nad Labem. Ovšem kromě kráteru tady také zůstala spousta a spousta práce pro řadu lidí. Výbuch přišel těsně nad ránem, kolem asi půl třetí. Vznikla obrovská materiální škoda, asi za 6 nebo více milionů, protože to bylo dost odborně nastražené, že menší nálož vynesla asi do 4metrové výšky větší nálož a ta právě způsobila tlakovou vlnu, takže tam byla rozmlácena naprosto všecká okenní skla. Vážně poškozeny byly nejen tyto budovy, ale i objekty výstavby Severočeského kraje a Krajského projektového ústavu. Tlaková vlna rozbila i okna a výklady v přilehlých ulicích. Okamžitě, druhý den 9. vyšel redakční komentář v deníku Průboj, to byl deník Severočeského krajského výboru Komunistické strany Československa, a tento komentář za jaksi pravděpodobného viníka označil Václava Havla a jaksi chartisty a československou opozici. S níž není možno vést dialog a je postupovat proti ní nejtvrdším způsobem. Po každém z výbuchů začala tehdejší komunistická kriminálka vyšetřování. Největší úsilí na dopadání těch, kdo nálož odpálili, bylo nasazeno po výbuchu v Ústí nad Labem. Lze podle vás jednoznačně vyloučit neštěstí nebo nešťastnou náhodu? Na základě dosavadních poznatků, které jsme získali z vyšetřování na místě činu, je možno naprosto jednoznačně vyloučit náhodu. V daném případě se jedná o úmyslný trestný čin. To šetření vedlo do ztracena, nebyl ani zájem, aby se skutečně cokoliv vyšetřilo kolem těch výbuchů, a postupně zájem na vyšetřování upadal a nakonec bylo vyšetřovatelům řečeno, aby vyšetřování ukončili. K tomu došlo v prosinci roku 1989. Na podzim roku 1991 byly otištěny v německém časopise Spiegel takzvané Zivčákovy paměti a v nich byly i informace poodhalující autory tajemných výbuchů v Československu. Samozřejmě ta informace, která z toho vyplývala, nasvědčovala, že by z jeho výpovědi mohly vzejít nějaké nové poznatky, ale abychom tu výpověď mohli zrealizovat, tak bylo potřeba zapokračovat to trestní stíhání. Případ byl opět otevřen, ale nové informace se od agenta Zivčáka získat nepodařilo. V roce 1998 přebírá dohled nad vyšetřováním výbuchů UDV. Jedna z prvních věcí, která vyšetřovatele zarazila, byla neuvěřitelná podobnost jednotlivých explozí. Všechny výbuchy, ke kterým došlo v roce 86 v Českých Budějovicích, 88 v Pelhřimově a 89 v Ústí nad Labem, byly prováděny profesionálně, měly shodné rysy v konstrukci těch nástražných výbušných systémů, probíhaly vždy před budovami, které symbolizovaly státní moc, vždy za novoluní. A navíc existoval ještě další identický znak, společný pro každou explozi. Všechny tyto výbuchy byly připravovány velice profesionálně. Byla použita výbušnina, kterou disponovala Československá lidová armáda. Jednalo se o Gelamon, vyráběný v Německu. Jednalo se o rozbušky, které používala také Československá lidová armáda. Kdo by jiný v České republice byl
takový odborník na výbušniny, voják a nebo policajt. Střelmistr to těžko mohl být. V archivech ministerstva vnitra se podařilo vyšetřovatelům najít ještě jednu skutečnost, která se ve všech sledovaných případech opakovala. Jedním z dalších pozoruhodných momentů to šetření vůbec bylo, že v případu se objevovalo podezřelé vozidlo, červená Škoda 120L s určitými markanty. Toto vozidlo se vyskytovalo jak při výbuchu v Českých Budějovicích, bylo spatřeno i v Pelhřimově a dokonce bylo spatřeno i v Úzky nad Labem, jak krátce po výbuchu teda ujíždí neosvětlené velkou rychlostí od místa výbuchu. Všechno, co bylo společné pro jednotlivé výbuchy, sice zvyšovalo pocit tajemství obestřeného okolo každého z případů, ale samo o sobě nic nedokazovalo. A tak se vyšetřovatelé obrátili k případu, který s explozemi zdánlivě nesouvisel. V Plzni v roce 1987 před rozestavěnou budovou krajské správy SNB byla nalezena výbušnina. K výbuchu nedošlo, ale už samotné objevení trhaviny vyvolávalo podezření. Plzni. Jeden zloděj jel krást stavební materiál a zalíbil se mu pěkný stříbřitý kufřík, tak si ho vzal a ten, kdo to měl odpálit, to viděl, že to bere a tento člověk informoval na tísňovou linku, informoval policii, že tady ten zloděj, který tam přijel s multikárou pro nějaký cement, že tam vlastně převáží dost těžkou výbušninu. Jenomže podle pyrotechnika VB výbušnina vůbec nebyla schopna exploze. A to ne z důvodu chybné konstrukce, ale protože tak byla záměrně sestrojena. Potvrdil to i znalecký posudek Kriminalistického ústavu Praha, který se vyjádřil v tom smyslu, že hodinový strojek byl prakticky nefunkční a to nebylo náhodné. I v Plzni v roce 1987 bylo zahájeno vyšetřování. Byla vyslechnuta řada svědků, kteří tehdy pracovali na dostavbě krajské správy VB a díky nim se kriminalisté dostali k informaci o podezřelém automobilu, který se pohyboval nad ránem v okolí. Vyšetřování tehdy probíhalo značně nestandardně. Nesměla být ztotožněna SPZ ani vozidlo, které se vyskytovalo v souvislosti s nálezem nástražného výbušného systému v Plzni. Jednalo se o modrý Mercedes a poté, kdy vyšetřovatel zadal SPZ lustraci, bylo mu řečeno, aby toto vozidlo nestotožňoval a nezajímal se o SPZ, komu patří. Po listopadu bylo zjištěno, že tímto vozidlem a touto SPZ disponovala vojenská kontrarozvědka. Vyšetřování v Plzni bylo odloženo, pachatel nenalezen. Jitka Kristlová při svých rešerších zjistila, že to, co po něm zbylo v archivech, jsou doslova torza. Na rozdíl od explozí v Ústí, Budějovicích a Pelhřimově. A přitom byli tehdejší kriminalisté nejblíže k dopadení těch, kteří výbuch chystali. Při nálezu tohoto nástražného výbušného systému pachatelé zanechali na místě biologické stopy. Tyto byly posuzovány na kriminalistickém ústavu v Praze, ale bohužel do dnešní doby se nezachovaly. Byly v rámci skartačního řízení zničeny, ačkoliv vlastně případ nebyl dosud vyřešen. Po několika letech práce na případu výbuchů se paní Kristlová dostala k zajímavému a vlastně zdánlivě nepochopitelnému svědectví z února roku 1989 v Ústí nad Labem. V jedné z kanceláří v prvním patře budovy KNV v Ústí nad Labem se krátce po výbuchu rozsvítilo světlo, rozsvítila se tam lampa. Tato lampa se nemohla rozsvítit v důsledku výbuchu, musela být rozsvícena. Takže je velice pravděpodobné, že výbuch byl z této kanceláře pozorován a mělo se jednat o kancelář bývalého tehdejšího teda oddělení zvláštních úkolů. Zajímavé na tomto svědectví je i to, že kancelář, ve které se svítilo, byla v nejvíce výbuchem postižené budově. A tedy ten, kdo v ní rozsvítil, musel být buď hazardér, anebo velmi dobře věděl, že se mu nemůže nic stát. Bylo to odpáleno. Pravděpodobně na dálku, bezdrátově. Bylo to naprosto profesionálně připraveno, takže to nemohl být nějaký amatér, kdo to dělal. Kristlové se podařilo vyslechnout i bývalého krajského náčelníka SNB, muže, který v čase před výbuchem odmítl požadavek obranných složek na ochranu budovy krajské správy. Vlastně ji zcela zrušil, který dokázal to, že v čase výbuchu nebyl na inkriminovaném místě nikdo přítomen. A nejen to. Krajský náčelník bývalý mi nedokázal vysvětlit uspokojivě po listopadu, proč jeden měsíc a tři dny před výbuchem už vydal rozkaz k vytvoření pracovní skupiny exploze v Úzky nad Labem.
nedokázal uspokojivě vysvětlit, na jaký popud tento tým vytvořil. Výbuchy byly provedeny armádní výbušninou. K její dopravě bylo použito vozidlo vojenské rozvědky. Krajský velitel veřejné bezpečnosti v Ústí nad Labem již měsíc a tři dny před provedením výbuchu nechal ustanovit vyšetřovací tým s výmluvným názvem Exploze. To jsou jen některé z indicií vyvracejících tvrzení komunistické kriminálky. Někdy v čase po výslechu bývalého krajského velitele SNB v Ústí nad Labem se Jitce Kristlové poprvé stalo, že v archivu ministerstva vnitra v Kanicích nenašla materiál, který tam ještě před týdnem studovala. A tato situace se opakovala ještě několikrát. Nikdo jí nebyl schopen říci, kde hledané archiválie jsou. Dvě listiny, které se mi podařilo najít ještě v neutříděném archivním materiálu v archivu ministerstva vnitra, bohužel nemohly být jako v kopiích dány k dispozici vyšetřování, protože se ztratily. Naštěstí jejich obsah byl vypsán a tak jsem se dostala na jednu svědkyni, která možná zahlédla pachatele před uložením nálože v Ústí nad Labem. Tuto paní jsem kontaktovala telefonicky, ona byla velice ochotná, vstřícná. Ovšem, když jsem přijela, tak odmítala otevřít dveře. Její chování se naprosto změnilo. Nebrala telefon, nakonec až k večeru prakticky. Byla ochotná mě přijmout po telefonických domluvách, ale vykazovala známky osoby zastrašené. A další svědky se prozatím nalézt vyšetřovatelům nepodařilo. Stejně tak, jako se nepodařilo vypátrat ztracené archivní materiály. Ty výbuchy byly dělány prakticky na psychologický efekt a měly československé veřejné mínění poštvat proti opozičním hnutím, takzvaným tehdy antisocialistickým živlům. S cílem je eliminovat, znepříjemňovat těmto osobám život. Přes snahu vyšetřovatelů UDV se nepodařilo nashromáždit a uchránit dostatečné množství archivních materiálů a svědectví, které by podmínily stíhání konkrétních osob. Vyšetřování bylo v roce 2006 prozatím pozastaveno pro nedostatek důkazů. Máte informace týkající se některého ze zmíněných výbuchů? Záleží to jen na vás. Poskytněte svá svědectví, aby bylo možné otevřít nové vyšetřování.